Melanchier lamarcký muchovník. Lamarckův je kulturním křížencem, který vznikl křížením několika severoamerických druhů muchovníků a je to jeden z druhů, který se pěstuje jako ovocná dřevina. Jeho plody jsou drobné, ale jsou krásně sladké, proto bohužel se k ním většinou nedostaneme, protože špačci, drozdi a kosy je stihnou sklidit dřív.